čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska se tady společně s někým. Taky vás zdraví. A dneska se jdeme zahrát UHC na 2 vs 1. A dneska to musíme dát, že to je náš cíl vyhrát. Ale já tam musím dát jinou písničku teď dělám. Toto. Reklama toto, ale... Se Niky zeptám, jestli to slyšíš. Slyšíš tu písničku nebo ne? No. Já nevím, jestli tebe tam bude slyšet na YouTube, já to nevím. Jestli ne, tak to nevadí, ale však jsem řekl, že zdravíš i ty, takže... Hej, to byla moje úlí. Teď trochu hýbnu kamerou, že... Tak. To má trochu navíc, to... Jo, já tě budu osvětlovat. Já dám tu písničku teď navíc, takže nebudu chvilku mluvit. A za chvilku se vám ozvu. Pane bože, to bylo jen tak... Prosím, diamanty, to je hned obsidian. Já to prostě musím řovat, protože ta písnička nejde slyšet, jako. Nechci rušit. Já vím obsidiany, co to je hned, takže to mám hned. Že Niky, to mám jako hned. Že teď nebudu řvat, jako protože jsem minule nebudu řvat dlouho viděl. Jestli ne, tak se na to podívejte, kanál moje jméno, tak se na to podívejte. A já jsem trochu řval, ale teď už nevím. Možná, protože za chvilku přijde někdo tady přijde a tak to prostě trochu slyším, ale to nebude vadit. A masku, co to má. Ale ta voda měla liznout. To si dát písničku, ale nevím jak... Já to nevím. Ne, já pustím písničku a hned tady je reklama potom. Tak já pustím toto. Já teď těžím obsidian, už mám 3.
navráček později, až přichází mráz. Hlavně nechodníky loupe, že? A neťuky. On najede tě a napraví tě. Fuj, láva, já jsem mám do ní skočil. Vidíš, když jsme u těch dveří, je mi zvláštní tam jsou. Světlo z nich září napříč velikou tmou. Radši je nesmluvej, nech mi soukromej a na mě větší pozor si dej. Tak je zavřej, už jdu do domu já. To je Mám všechno, goldy. co si od tebe přál. Ahoj, jsem soused, prosím, tance spouzet, když tě chytnu prsa, tu nechodí. Já mám goldy a prokopu se klávě. Zkusil jsem tam a ne láva. Ale proč? Co jsi udělala? Že jsem blbě, co se použil. Ne, teď se to udělá na schvál, no, protože už jste jak to nepřežil, no. Tak pojď na Egwars, pojď lobby 1. Fakt, tam bylo hodně dia. Tak. Pojď Niky na lobby 1 a UB Dvors vpravo. No jo, ale teď čekám u toho, teď. No nic. Kde seš? Tam. Dá si kit se zlatým jabkem. Tak, co si tady dáme? Budeme... já nevím, žlutý, já jdu žlutý. Hej Niky, až pojedu do Prahy, tak já budu dělat vlog. Ty víš, co to je vlog, jako já bych to dělal na živě. Tento týden v neděli pojedem vlakem. Teta řekla, že ať jdem autem, že pojedete někam. No to já vím, že potřebujete do Chorvatska naše auto, potom teta řekla, že nepotřebuje, že jenom strejda bude mít auto, že vás vezme a my, no tak to si až srandu, jako, takže my jedeme vlakem. Počkej, udělám živé vysílání, ty se na to budeš dívat? Yeah. Čekaj, tě budu psát, takže... A Niky, bude se dívat na to živé vysílání, až pojedeme do Prahy? Že se youtuber na mě bude tam dívat? Tam vždycky vidíš hned ty komentáře na živé vysílání, nebo jak? Hned, jo. Že tady mám toho youtubera, já se ho musím dát pryč. To mi jdou vidět ruce, ale to mi to je úplně na to. Ale tady ještě streamujeme 8 minut. Počkej, on tady lítal? On lítal. To tak? Takže Niky máme asi hlepera, nebo jak se tomu říká, kdo lítá, takže... Set. Má někdo hacky? Já ne. Já jo? Tak nic nemůžu psát. No on lítá. To je dobrý, no. Takže máme helpera, ale můžeme tady hacky, tak to je v pohodě. Kolik máš bloků? Já mám jenom 16. To musím dát písničku. Reklamy blbý, já to nenávidím. Tak já tam dám... Chvilku, počkej. Už byl... Já už mám písničku, ale to musím dát písničku, aby nebyla... Ne! Pojď! Beru goldy. Gamerovec. Počkej. Aha, to je Gamerovec. Jo, někoho zabila, dobře ty. Mám 15. Počkej, jdu pro železný meč a budu tě tady chránit. Třeba se teď schovej.
Když já přijdu pro ten železný meč, OK? Já nemůžu běhat. Jo, můžu, dobrý. No, teď už ne. Já jdu koupit železný meč a ty si někam schovej teď. A ty někdo nenajde s těma diamantama. A už ti tam jde pomoct, tak to je na prd. To nevadí. O, teď jsem bouchl kamerou, já vždycky do toho bouchnu. Za to se moc omlouvám. Už jdu. No. Aby si ještě mohl koupit... Aha, ty jsi starý. Tak jsi měla říct a schovat se, utíkat třeba. Pojď se mnou na střed, ať máme dia hned na hodně a... No, ať máme ještě trochu víc, ať to můžeme mít upgrade. Ty taky. 4 dia. A 9 goldů. Takže oranžový. Počkej, jdu na blue. Aha, jenom mají 4 cestů. No, Nero? Počkej, to byl Nero, on se tak jmenuje. Aha. To je youtuber. No, tak to je v pohodě. Nero. No. Mám jenom 8 dia, žádná sláva. Ty máš Lauru, ne. Ne, 8 dia. Ne, sakry. Ach jo, jdu asi na nás. Jdu na nás green. Ne, nejde, on spadnul teď. Počkej, já jsem ho zabil? Aha. Hej, jenom dík. Já jdu upgradenout ty goldy. Ach jo, ten náš je takový trouba, on tam dá obsidian úplně až nahoře, myslím si, že ten... Kam chodí, když zemřeš, kámo? Já nechápu. Já jdu pro něm. A když jsem sbírat goldy, mám 6. Díky budem furt chodit na střed, ne furt. Mám 6 dia. Mám 6 dia. 13 goldů. 4 diamant. 7. Kdo nemá vůbec tajný vejce? Red, tak jdu na ně. No tak něco mě zabijou, no. Tak. Jo, to bude trvat. Já jeden no. Díky, máš nějaký irony? Ne. Ne, já to radši upgradenu, protože... No já upgradenu to. To já upgradenu. Díky, potom jdem na Queplay, jo? A to je na 20. Tak potřebuji 30. Díky potom k Ironu, dívej se na ty druhé Irony. 50. Tak to já ne. Díky se ten vrzat už. A vrtat. Sakro. Oni tady budou vrtat, sorry, ale prostě to nejde. Je něco úplně zjednovou. No ještě celý byt toto dělají, celý byt. Jsme šli dneska k ním. Nejniky něco bylo dneska moje noční můra. Úplně divíte, dneska jsem šel do školy. Jo, dneska šel jsem jako do školy. A normálně ze školnicí jsem já jí musel pomoct, jako nezemřel. Jsem jí musel pomoct jako uklidit kytky, odnášet hygienit, sekat trávu, utírat prach, všecko. Ve středu tam jdu znova. Ty jdeš.
budu hýbat kamerou, teď si dám pryč. Teď to chvilku vypnu.